Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma sebeláska a neb její souvislost s odpuštěním a pět aspektů, které ji zabíjí. Já počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, že mě slyšíte, a potom bych začala s tímto tématem, na které se opravdu těším a přijde mi zásadní na té vaší cestě osobního rozvoje. Takže pokud vnímáte, že máte se sebeláskou problém, pokud vnímáte, že toto téma je to niterné téma, které se vás týká, tak se neváhejte připojit a já už za chviličku k tomuto tématu řeknu z mého pohledu nejzásadnější věci, takové nejzásadnější body, bez kterých z mého pohledu se nemůžete té zdravé míry sebelásky dobrat. Já vás tady ještě jednou vítám, přeji vám krásný den a děkuji vám za vaši zpětnou vazbu, vidím, že mě slyšíte. Zdravím vás také, zdravím Martinu, zdravím Marii, Alenku, Marka, Janu, Lucku a vás všechny, kteří se postupně připojujete. A já bych pomalu začala úvodem k tomu dnešnímu tématu. Jinak bych teda chtěla říct, že jsem do toho dnešního vysílání spojila dvě ta témata. Určitě jste si toho všimli, pokud sledujete program stránky Detoxikuj život. To znamená, dneska vám řeknu jak o tom, kteří zabijáci vám tu sebelásku zničí, tak o tom, proč je tak důležitá souvislost mezi sebeláskou a odpuštěním. Protože mi došlo, že tato dvě témata spolu velmi úzce souvisí. Takže pevně věřím, že mi odpustíte, že včerejší živé vysílání neproběhlo a v tom dnešním se dovíte veškeré informace, které jste mohli mít pocit, že vám utekly. Takže ještě jednou krásný den. A začínáme s tímto tématem. Sebeláska a její propojení s odpuštěním. To je velmi zvláštní a velmi důležitá věc, protože naše negativní minulost nás vždycky drží zpátky. My v sobě máme různé potlačené emoce a pocity, jako jsou různé bolesti, traumata, křivdy, zklamání, ponížení a tak dále. A dokud my jim dáváme jakoukoliv energii, to znamená, dokud my si pamatujeme velmi dobře, kdo je na nás tyto křivdy napáchal, kdo nám ublížil, kdo nás ponížil a tak dále, tak samozřejmě, kromě energie, tomu dáváme i energii růstu. A ve chvíli, kdy ty vaše myšlenky inklinují k těmto negativním věcem, tak stojíte na takové té stopce a nemůžete se posunout ani o kousek dál. Je tady velká nutnost odpustit nejen těm lidem, o kterých máte pocit, že se na vás nějakým způsobem provinili, ale hlavně odpustit sobě a s tím má, což je paradoxní, mnoho lidí větší problém, než odpustit těm druhým. Ostatně tak už to bývá, že k druhým lidem přistupujeme mnohdy mnohem lépe než k sobě samým. Vztah, jaký vy máte sami k sobě, naprosto určuje, jaké vztahy, jak hodnotné vztahy, jak plnohodnotné vztahy můžete a budete mít k druhým lidem. To je třeba si uvědomit, protože ta kvalita těch vztahů prostě s tím okolím se odvíjí od toho, jak se máte rádi. To znamená, že by se dalo zkráceně říct, že ta míra té vaší sebelásky určuje to, jaký budete prožívat vztahy. Takže pokud máte pocit, že vaše vztahy stojí za dvě věci, že zkrátka vám nevychází partnerské vztahy, že vám nevychází vztahy v rodině, že máte problém s přáteli, že máte problém ale i v zaměstnání, s kolegy a tak dále, tak se zamyslete nad tím, že to má obrovskou souvislost s tím, jak máte rádi sami sebe a začněte procesem odpuštění. To znamená, je nutné odpustit jak těm lidem, u kterých máte pocit, že vám nějakým způsobem ublížili,
že vás zranili, že vám způsobili něco, co vás hodně bolelo. A stejně tak je nutnost odpustit i sám sobě. Já bych jenom chtěla říct, že po skončení tohoto živého vstupu dám k záznamu odkaz na rituál odpuštění a zároveň vám tam dám odkaz na jeden článek, který o této problematice pojednává víc a do hloubky, abyste si, pokud vnímáte, že toto bude ten váš problém, tím mohli projít v klidu a mohli jste to aplikovat rovnou do té fiktivní aktuální reality. Protože co je vlastně realita? To důležitý, o čem bych chtěla dneska pohovořit, je takových pět aspektů, neboli pět zabijáků vaší sebelásky. A pokud se najdete, byť jenom v jednom jediném bodě, tak je nutné s tím začít něco dělat. Takže pro mě to bude poměrně niterný sdílení, protože jsem si tím prošla sama a můžu vám říct, že byť byste z těch pěti bodů aplikovali jenom jeden jediný, to znamená, byť byste z těch pěti zabijáků té vaší sebelásky otočili jeden jediný do pozitivního módu, tak máte vyhráno. Mnoho lidí jako vnímá, že by měli něco dělat, ale ve chvíli, kdy potom dojde jakoby na tu každodenní práci a každodenní dřinu, tak samozřejmě od toho ustupují, protože ono porazit ty naše návyky, porazit ta naše přesvědčení, která máme v tom podvědomí dlouhé roky, jednoduché není. Dobrý by bylo si uvědomit, že to, co je jednoduché, většinou nikam nevede, a ty nejlepší pocity máte právě z toho, že jste zvládli něco komplikovaného, něco, co vás stálo energii, co vás stálo úsilí, k čemu jste potřebovali motivaci a tak dále. Takže pojďme na to. První věc, která zabíjí sebelásku a to jako neskutečným způsobem, je sebekritika. Pokud vy máte jakoby neustále pocit, že se kritizujete, to znamená, že na sobě hledáte něco špatného, něco jste špatně udělali, něco jste špatně řekli, špatně vypadáte, vaše tělo špatně funguje a tak dále. Pokud zkrátka na sobě permanentně hledáte negativní aspekty a sebekritika je vaším každodenním přítelem, tak máte problém a opravdu je dobré se zastavit a rozmyslet si, jestli si něco takového chcete dělat. Sebekritika totiž je negativní proces, který zásadním způsobem z vašeho podvědomí vytahuje ta přesvědčení, která potvrzují ty kritické jedové šípy, které proti sobě míříte. Takže jestli jste se poznali, jestli opravdu kdykoliv se na sebe podíváte do zrcadla, nebo kdykoliv si poslechnete nějaký svůj záznam, nebo kdykoliv si poslechnete, nebo si vybavíte, jak jste s někým hovořili, nebo jak jste se někde prezentovali a tak dále. Pokud vždycky na sobě najdete něco, co je prostě špatný, co se vám nepovedlo, co stálo za prd, tak zbystřete. Protože kdybyste se rozhodli udělat jeden jediný krok a přestali byste se sebekritikou, tak máte automaticky nakročeno k sebelásce takovým způsobem nebo tak mnoho, že ty ostatní body, i kdybyste nějakým způsobem neměli čas je reflektovat nebo se jimi zabývat, by nehrály až tak důležitou roli. Takže pokud v tom jedete, pokud se kritizujete a chcete to změnit, tak se zkrátka rozhodněte, že to dělat nebudete a každou tu vaši myšlenku, která směřuje k sebekritice, zastavte hned v zárodku. Druhý zabiják sebelásky jako takové je trýznivá sebedestrukce. To jsou negativní afirmace, kterými se můžete častovat denodenně. Je to například taková ta nejistota, kterou si vytváříte na všech frontách. Nebo když se na vás třeba kolegyně nebo šéf zle podívá, tak si hned řeknete, tyjo, něco jsem provedla, přijdu o práci. Když vám partner nezavolá, tak první, co vás napadne, že není spokojený ve vztahu, nebo že je s někým jiným, nebo že vztah skončí.
když se na vás zamračí v obchodě prodavačka nebo se jakoby ironicky usmívá, tak opět nehledáte tu příčinu toho chování u ní, ale u sebe. A říkáte si, tyjo, co na mě jako špatně. Leckdo se i prohlídne, jestli nemá někde flek, nebo splihlý vlasy, nebo rozmazanou řasenku a tak dále. Zamyslete se nad tím, jak často si toto děláte. Jak často, když vás něco bolí, tak přemýšlíte o tom, že z toho může být velký zdravotní problém. Jak často, když se na vás divně podívá vaše kamarádka, čekáte nějakou kudlu do zad nebo nějakou levou. Zkrátka, jak často hledáte v každodenních nuancích, v každodenních drobnostech těch jednotlivých konkrétních situacích tu myšlenku, jak často vás to napadá, že je něco špatně, že se něco stane, že to není jen tak. Protože pokud toto děláte, tak tvoříte. Tvoříte nevědomě negativní věci a tvoříte je s obrovskou silou, protože tomu věříte. Takže pokud chcete se nějakým způsobem dobrat té sebelásky a chcete žít kvalitní, plnohodnotný a naplněný život, musíte s tím přestat. Já záměrně říkám musíte, i když to slovo nemám ráda, ale pokud se k tomu donutíte a pokud s tím opravdu přestanete, tak získáváte obrovský potenciál k tomu se začít mít rádi a to za to stojí. Protože každou tou negativní myšlenkou vytváříte negativní pocity. Z těch pocitů jdou vaše neprospěšné činy, protože pokud vy jste v úzkostech, pokud jste sevřeni v nějakých bolestech, pokud prostě máte náladu pod psa, tak je jasný, že se asi nepustíte automaticky do nějaké perfektní a prospěšné činnosti. Ale možná se zavrtáte pod deku a budete si myslet, že to přejde. A nebo možná si budete vyčítat všechno, co se vám kdy nepovedlo. A nebo možná se budete hrabat ve svojí mysli, v tom marastu těch myšlenek, které vám nesvědčí. Takže pokud vytváříte tyto negativní afirmace nevědomně, den co den, tak přesně takový si vytváříte život. A jenom vy se můžete rozhodnout, že to změníte, že s tím přestanete. A že každou takovouto nevědomně silově vytvářenou myšlenku přerodíte zcela vědomně na pozitivní a prospěšnou myšlenku. Představte si něco, co máte rádi, něco, kam se rádi vracíte. Může to být situace, může to být člověk, může to být místo, může to být cokoliv. Dejte si to všude, kde vás tyto špatné myšlenky přepadávají. Dejte si ten pozitivní aspekt do peněženky na plochu svého monitoru. Dejte si třeba vytištěný papír s tím pozitivním aspektem do šuplíku, kde máte ponožky a spodní prádlo. Protože když ráno vstanete s blbou náladou a ten šuplík otevřete, tak vám to dojde. Dejte si ten papír na zrcadlo do koupelny, pokud na sebe koukáte, když si čistíte zuby. Dejte si ho na lednici. Prostě dejte si tu poznámku nebo ten obrázek úplně všude, kde na vás může mít vliv a kde vám může říct okamžitě s tím přestaň. Protože pokud se na to zaměříte a budete to dělat vědomně, tak velmi po jednotlivých krůčcích, ale velmi seriózně budete přetvářet váš návyk negativního myšlení na ten pozitivní. Třetí bod nebo třetí zabiják naší sebelásky je nulová trpělivost. Víte, my máme pocit, že když něco začneme zkoušet a týká se to vědomé tvorby našeho života, že by to mělo přece fungovat hned. Je zajímavý, že už si neuvědomujeme většinou v téhle fázi, že hned nefunguje skoro nic. Že se nenaučíte hned nic. Jak dlouho jste se učili jezdit na kole? Nebo lyžovat, nebo jezdit na bruslích, nebo mluvit anglicky. Každá ta činnost, každý ten návyk potřebuje čas. Představte si to takto. My jsme většinou velmi skeptický k tomu, že se něco v nás děje a že to myšlení se stává prospěšným proto, že z našeho pohledu v uvozovkách velmi dlouhou dobu nevidíme výsledek.
Zkuste si představit, že byste si chtěli ze semínka vypěstovat mrkev. Pokud to semínko dáte do úrodné půdy a ta úrodná půda mu bude dávat jednotlivé živiny, tak si představte, že to semínko je váš starý návyk negativně myslet. A ta úrodná půda je myšlenkový schéma každého vašeho dne. To znamená, pokud vy udržíte to prospěšné myšlení a budete zastavovat ty negativní afirmace, tak vždycky přihnojíte to semínko víc a víc. O to semínko se taky v té půdě staráte, zalejváte. Těšíte se, až bude sluníčko, protože víte, že to všechno, ty vnější věci, které na něj působí, mají obrovský vliv. A strašně dlouhou dobu nic nevidíte. Vidíte pořád jenom tu půdu. A přesto se pořád o to místo staráte. Takže nosíte vodu, přihnojujete, zakrýváte igelitem, když mají přijít nějaká bouřka nebo něco takového. A staráte se o tenku zeminy, protože víte, že tam to semínko je. A teďko si představte, že vy máte v sobě nějaké přesvědčení, které chcete změnit a vy začnete s tím pozitivním myšlením. A každý den vědomně směřujete ty pozitivní myšlenky. Každý den se snažíte nějakým způsobem a pořád nevidíte výsledek, pořád máte pocit, že se probudíte a myslíte negativně, že se v průběhu dne načapete, že se nemáte rádi, že si něco vyčítáte, že se kritizujete a tak dále. A velmi často si řeknete, ono to prostě nebude fungovat, já to nezvládnu a vzdáváte to. Ale proč? Proč teda nevzdáváte tu péči o to semínko v té půdě a víte, že jednoho dne vzklíčí a těšíte se na ten moment, proč stejné emoce nemáte sami k sobě, k té vaší cestě. Protože vy, když to budete dělat dostatečně dlouho, když vydržíte pár týdnů, tak se začnou dít věci. Budete mít neprospěšných myšlenek čím dál tím méně, bude vám automaticky nabíhat prospěšné myšlenky čím dál tím více a jednoho dne zjistíte, že den ode dne se cítíte lépe. A pak nastane ten den, kdy se zkrátka probudíte a budete vědět, že jste se přijmuli, že se máte rádi tak, jak si stojíte a budete se z toho cítit dobře. Takže trpělivost. Trpělivost je klíč k tomu, jak pokořit třetího zabijáka sebelásky. Čtvrtý aspekt, o kterém bych dneska chtěla mluvit, nebo čtvrtá věc, která sebelásku zabíjí, je nulová pochvala. Pokud vy se neumíte ocenit, pokud se neumíte pochválit, tak je to znak toho, že se nemáte rádi. Proč tak často dovedeme pochválit cizí lidi? Proč je dovedeme ocenit? Proč dokážeme pochválit někoho, komu se něco povedlo? Může to být kolegyně v práci, naše kamarádka, ale může to být i někdo cizí na ulici. Řekneme, že mu to sluší, že má hezký vlasy. Proč dovedeme pochválit zkrátka každýho, kromě sami sebe? Pokud jste se přistihli při tomto, tak je to opět souvislost s tím, že se nemáte až tak úplně rádi. To, že se budete chválit, to neznamená žádnou aroganci ani nic podobného. To znamená, že máte zdravé sebevědomí, že vnímáte tu vlastní sebehodnotu a hlavně, že vnímáte, že jste na cestě tady a teď a že s každým krokem, s každým malým krůčkem děláte posun tomu, abyste v závěru mysleli prospěšně a měli jste se rádi. A pokud vy na té cestě teď stojíte a nebudete se za ty malinké jednotlivé krůčky chválit, ale budete naopak opět do nekonečna z vašeho podvědomí vytahovat ty neprospěšné myšlenky, to znamená, zaignorujete to, že se vám dvě malinké věci povedly, třeba že jste stopli negativní myšlenku, a naopak zveličíte to, že jste další tři myšlenky, které prostě jsou zahaleny tím negativním závojem, nestoply, tak se nemůžete pohnout z místa ani opít. Takže zkuste se na to začít dívat jinak. A za každý malý úspěch se pochvalte. Je to důležitý krok na cestě k tomu mít se rád.
A pátý aspekt, který zabíjí naší sebelásku, je nelaskavost sama k sobě. Je to o tom, že my se nerespektujeme tak, jak stojíme. My velmi často chápeme, pokud někdo kolem nás se cítí slabý, unavený, potřebuje pomoc, nemá náladu, něco se mu nevydařilo a tak dále. My s ním soucítíme. Přemýšlíte někdy o tom, jak moc soucítíte sami se sebou? A teď pozor, já nemyslím sebelítost. Myslím takový ten pocit, kdybyste se zahrnuli laskavostí, kdybyste si dokázali říct, udělala si tyhle dva kroky, ty se ti povedly a máš právo teď být unavená, můžeš být vyčerpaná, jsi na cestě, směřuješ někam, kde chceš být a nebude to vždycky jednoduchý. Zahrňte se laskavostí a přestaňte na sobě neustále chtít výkony, které se neslučují s realitou, anebo s tou vaší aktuální realitou, kde teď stojíte. Protože pokud jste dlouhou dobou pod nějakým závojem temna, nebo pokud jste dlouhou dobu v tom negativním rozpoložení, v těch úzkostech, v těch emocionálních výkyvech a tak dále, tak nelze lusknutím prstů to změnit. Ale lze to změnit tím, že každý den uděláte jeden malý krok. Všechny ty věci, které se ve vás jakoby rojí a které vás trápí, o kterých máte pocit, že vás zahlcují, všechny ty pocity, těch bolestí, nedostatečnosti, ponížení, traumat a tak dále, všechno je to o tom, že je to kupa negativních myšlenek. Každý ten váš pocit pramení z těchto myšlenek. A když vy pochopíte, že myšlenka se dá změnit, že se dá změnit myšlenkové schéma a že tudíž můžete postupem těch kroků změnit komplexně váš návyk i to přesvědčení, které ve vašem podvědomí teď vládne, tak máte vyhráno a můžete to udělat v jakékoliv době, v jakékoliv etapě vašeho života. Nikdy není na tento krok pozdě. Nikdy. I kdybyste měli teď pocit, že jste nejhorší bytost na světě, že jste pokazili všechno, co jste kdy pokazit mohli, vždycky to můžete změnit, pokud vy se proto rozhodnete a začnete velmi pečlivě volit svoje myšlenky a uděláte těch pět důležitých kroků, které vedou k tomu, abyste se měli rádi, k vaší sebelásce. Ještě jednou velmi stručný výčet těch pěti bodů, o kterých bych chtěla mluvit, ale nyní už otočených, to znamená ne pět zabijáků sebelásky, ale pět aspektů, skrze něž dojdete k tomu, aby ta sebeláska byla vaším každodenním chlebem. Takže nekritizuji se, okamžitě s tím přestanu. Vytvářím vědomě pozitivní afirmace a zastavuju negativní myšlenky hned v zárodku. Jsem trpělivá, protože i to semínko potřebuje dobu, aby vyklíčilo. Stejně tak potřebuje vaše podvědomí nějakou dobu, aby pochopilo, že to myslíte vážně. Chválím se za každý malý krok. Nečekám, až se ukáže cíl, anebo až naplním celý svůj záměr. A jsem k sobě laskavá. Těchto pět bodů, když budete praktikovat, když se budete o ně každý den snažit, nemáte šanci se jít z cesty. A já pevně věřím, že mi napíšete do komentářů pod záznam tohoto vysílání klidně, jak se cítíte teď, v jaké fázi jste teď. A budu moc ráda, protože toto video v záznamu na stránce Detoxikuj život zůstane. Když se stejně tak vyjádříte za týden, za dva, za měsíc, jak se cítíte potom. Pro mě je ta zpětná vazba od vás velmi důležitá. Moc jí vážím, takže budu ráda, pokud věnujete těch pár minut tomu napsat těch pár řádků. Já vám děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání a ještě než se s vámi rozloučím, tak vás srdečně zvu dneska v 9 hodin večer na Clubhouse, na audio platformu, kde budeme probírat s Petrem Syrovým téma typy a triky pro virální dosah. Je to téma pro online podnikatele,
kteří chtějí vytvářet hodnotu zdravým a prospěšným způsobem a zkrátka nechtějí spoléhat na to, že budou něco hnát placenou reklamou. Pokud opravdu stojíte o to lidem předávat hodnotu, pokud chcete, aby ti lidé se cítili fajn, aby se za vámi vraceli, pokud se nebojíte jejich zpětné vazby, pokud chcete, aby vás těšili prostě jejich komentáře a aby ta energie toho vašeho projektu byla prospěšná, tak přijďte na naše vysílání. Vám ostatním, kteří nepodnikáte nebo podnikáte v jiném oboru, děkuji, že jste tady dneska byli a zítra se na vás budu těšit u dalšího živého vysílání. Teď jsem vám chtěla prozradit téma, ale nechám si to jako překvapení, protože už dneska, teď v odpoledních hodinách, se dozvíte nejen téma celého příštího týdne, ale i dílčí témata živých vysílání na další týden. Takže já se na vás budu moc těšit a mějte se krásně.